Zdravím opět u Farmingu. Dostal se mě do drápků mod kompost fermentační silo na kompost, který není teda přes Global Company, je to klasická fermentační silo. Ten jeden kamarád poprosil, jestli bych mu ho udělal na hnůj. Ale já jsem mu ho teda udělal a pak jsem si všiml, že je tam možnost, aby se tam připsal k tomu kompostu, takže je to teďka silo, že to dělá, teda dělá, vyrábí kompost a i chnuj. A samozřejmě, že jsem tam dal i ten skript, aby ten kompost teda fungoval opět na všech mapách, i tam, kde prostě v té mapě ten kompost není. Mělo by to na všech mapách teoreticky fungovat. Já totiž tady na téhle mapce nemám možnost to přímo vyzkoušet, protože mám všechno pochnojený. Já když se takhle omrknu, tak mám prostě všechno pombrindaný, takže i kdyby to nefungovalo, nebo fungovalo, tak já to nepoznám na textuře, protože to nebude dělat nic. Tak, tady tohle ještě překonfiguruju, protože jsem tady zase drandil po trávě. Potřeboval jsem pcha po trávě zase. Tak a tady mi bude stačit medvídek. Ne. Tak, já si sem postavím to fofrník silo, abych nezdržoval při nakládání, aby to teda od toho couráku jenom dělalo žblňk, bylo to tam, protože není čas ztrácet čas. Tak a jdeme na to. Tady ty sila jsou dvě, je to jednoduchý a double, takže sekci různé. A jdeme hledat. Tak tady je ten jednoduchý s jednou baňou. Že to je menší, ideální na malinký mapky. Když se člověk podívá, tak zase do toho kompostéru velkýho se vejdou tyhle ty trlíci dva. A tady z tohohle jeden na půl, no. Takže, tak. Mělo by to být koupený bez problémů, žádnej tam žádná poznámka není k tomu momentálně. Tak. Zapínají se manuálně. Jo, zapíná se to tady, jak je v nápovědi nahoře to ičko, tak tím se ten komposter zapíná. Teďka mi to nepůjde, protože je to prázdný. U toho jsem navstekal, protože jsem furt nechápal, proč ten kompostér nefunguje. A já jsem ho totiž nesapnul. Je tady opět napsaná jako vstupní komodita hnůj a kompost. A to je zase opět z toho důvodu, že když se to hodí na courák a budete mít sklady, který prostě ten kompost anebo hnůj nebudou brát, tak to švihnete zpátky do toho kompostéru. Takže to vlastně bude sloužit
na tyhle komodity jako sklad. Tak, tady dám medvídka řezanky. No a do toho druhého bych mohl třeba slámu šoupnout. A nechci naftu. Teď zase nevím, jestli jsem se zmínil, je tam opět daný skript, aby ten kompost pracoval na všech mapách. Takže by to teoreticky mělo pracovat úplně na všech mapách. Tak a teďka mi dej naftu. Teď chci naftu. No, jde. No, teďka když takhle doběhnu, tak už tady mám... tady stačí prakticky jedna komodita. No, ale prostě do toho milionu, když se tam bude cpát tráva, sláma, řezanka, siláž, štěpky, tak to tam prostě bude přibývat. Dáme krmení ještě. Krmení je na 300 tisíc. To jsem milion nafty je zbytečný. 300 stačí. Tak. No a jdem to spustit. Jo, takže ičko, měkký a už jede. Šup. Jo, ty tady po posunu. Takhle to hodím. Zůstaneš tam vyset? Jo. Jo, ty tady hodím na nějaký 12 stovek, tak už to tady peláší. Nechám to do rána, ať se zase pracuje za světla, a už zase chčije. Ne, někdo si pořád stěžuje, že mu ve hře neprší. Mně tady snad prší každý třetí den, tyjo. To asi bude tím, že jsem v Alpách. Tak, a máme po dešti. Tak, a je tady 155 tisíc. Leze to pomalej, je to 5 tisíc za hodinu. Jo, takže... A teďka vlastně ještě bych mohl vyzkoušet, jestli to bude, no tak jako vyzkoušet, já to nevyzkouším, já tady mám ještě ten kompostér a ten skript má taky, takže
Já to nepoznám, takže mi to bude fungovat v každém případě. Ale mělo by to fungovat, ten skript je tam i s texturama, se vším daný. Mělo by to fungovat. No a tady si vyberu hnůj anebo kompost, takže tady, teďka tady vyberu hnůj. Tady rychlost vysejpání je 20 000 za vteřinu. To si myslím pro malý mapky bohatě stačí na ty malý rozmé tady oka. Mohl bys couvnout, vole? Ne, no to tady rozmrdá zase celý pingour jeden. Jo, takhle to tady můžu šoupnout zase zpátky. Jo, pokud fakt není na skladování nic, tak to takhle narvu zpátky, když mi to tam zůstane. No a tady si lupnu kompost. To je tolik toho kompostu tady. No, tak už není, no. No, můžu to prdnout i sem. A nebo sem. A nebo sem. Drc. Tak sem ne. Sem taky ne. Tak sem. Sem taky ne. Joj, ty vole, tady to je nachnuj, vole, mám kompost, ty vole, no. Já jsem marnej, já už jsem fakt na utracení. Musíte asi zavolat paní doktorce, ať mi najde nějakého veterináře, který se o to postará, aby takovýho vola utratil. Tak, no, teď to zase vypnu, aby mi to tady nebroukalo. No a tady tyhle ty, ten kompost, tady tyhle ty kompostéry a hnojní kostéry dám pod video. Takže já se loučím a čus bus, autobus, ale ještě mrknu. Mělo by to být čistý. Neměla by tady být žádná zrada. Takže ta zrada by tady byla, tak to tady skočí hned při nákupu. Jo, tak je tady vidět, že je to skutečně bez problémů. Pokud se někomu vyskytne problém, tak se mu může stát, že se mu to bude s nějakým modem mydlit. A jak už jsem několikrát říkal, pokud se to s něčím bude mydlit, tak buď vyhodit tohle z toho, anebo vyhodit tamto, s čím se to mydlí. Záleží to na tom člověku, který mu modu dává větší přednost. Takže čus bus autobus a zas někdy příště.